Krásný úterní večer, vážení přátelé, vážení chcemíři, všichni dobří rodáci. Moc z vás všechny vítám u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv. Pevně věřím, přátelé, že jste měli úspěšný den, že se vám všem moc dařilo a jdeme na to. Začneme rovnou z Vostra, myslím si, že světovou zprávou dne. Není to zase nic tak neočekávaného a jsem zvědavý, co na to bude následovat. A to je schválení pomoci Ukrajině, Tajvanu a Izraeli. Je to ten obrovský balíček miliard dolarů americkým senátem. Jenomže, teď to musí projít kongresem. My dobře víme, jak to dopadlo minulý rok, to hlasování, že to nedopadlo, i když tam intervenovali prakticky všichni, včetně Zelenského, který teda nejdřív tam byl osobně, pak tam byl přes videohovor, pak tam byl znova osobně, jenomže to byl velký rozdíl, protože v kongresu už ho vzali spíš do nějaké postraní kanceláře a nenechali ho už vystoupit. A teď se bude čekat, co udělají kongresmeni, kde většinu mají republikáni. Republikáni jsou ochotní to schválit, ale mají podmínku. A to jsem zvědavý, co s tím bude. Ono se říká Bidenová administrativa, já tady celou dobu říkám administrativa Kamaly, protože viceprezidentka to vede. Joe Biden, ten podle mě už ani neví, že je americkým prezidentem. Možná má občas nějakou světlou chvilku, ale jinak ne. Tak chtějí razantní zpřísnění hranic s Mexikem. A to se jim nelíbí. To jim jako nejde úplně do krámu, protože Bidenová administrativa se staví za příliv emigrantů. Je tam největší příliv za snad celou historii Spojených států amerických. Takže na tom republikáni trvají. To je zároveň ta Zápalka těsně nad sudem s prachem, protože to opravdu může hrozit občanskou válkou. Vidíme, co se děje v Texasu, i když naše média nám to. Samozřejmě předkládají úplně jinak a říkají, že to je jako revolta guvernéra Texasu a že jako ostatní ty státy to nějak jako nezajímá a že migrace má velmi příznivý vliv na zaměstnanost a podobný s proměnutím žvásty realita je ale úplně někde jinde, takže to jsem opravdu zvědavý, jestli to projde, anebo nikoliv. Pokud to projde ten balíček, tak je to za tento ústupek. Přesto nejede vlak, takže počkáme si, přátelé, jak to bude vypadat. Stejně jako já čekám na čísla inflace za leden, měli bychom se je dozvědět ve čtvrtek, takže vás o tom budu informovat, tak Přátelé, jdeme na další zprávu. Do Ruska vyměněný Medvedčuk podpořil válku, při Ukrajině pomáhá. Jde o předsedu zakázané ukrajinské opoziční platformy za život a ta platforma se přejmenovala a to hnutí se teď jmenuje jiná Ukrajina. Vypadá to možná pro někoho komicky na první dobrou, ale říkám na rovinu, že pokud se bavíte s Ukrajinci, tak takové to obrovské nadšení, které bylo pro Vladimira Zelenského, tak postupně upadá a tím, jak odvolal náčelníka generálního štábu a vůbec šéfa armády a těch bojů zálužného na Ukrajině, tak si zadělal na velké problémy, to znamená má čím dál tím více odpůrců. A hodně těch odpůrců je právě mezi obyčejnými obyvateli Ukrajiny, kteří nechtějí, aby se dál bojovalo a obávají se, a dle mého názoru je to zcela oprávněně, že bude Ukrajina ještě více okleštěna, a že si Rus nakonec veme větší část než o tom, co říkal právě Vladimír Putin v rozhovoru s Karlsnem. Takže uvidíme, přátelé, jak tohle to celé nakonec dopadne. Každopádně blíží se nám to dvouleté výročí nešťastné, už je to zahumny a tam jako to nevypadá rozhodně na žádné vítězství Ukrajiny. Jak vidíte, tak to váže na tu první zprávu, protože co si budeme povídat, na prvním místě jsou peníze, na druhém místě jsou peníze a na třetím místě jsou lidé, kteří docházejí. To znamená to verbování z té západní Ukrajiny, kde je obrovská nevraživost mezi lidmi na západní Ukrajině a východní Ukrajině a zase je to logická záležitost. Já neříkám, že to je tak jako vždycky, ale z té větší části, tak ty z toho západu jdou rovnou do té přední linie. A bohužel jsou spíše potravou pro děla, protože to masivní dělostřelectva a za chvíli si tady řekneme o použití dalších zbraní, je z té ruské strany pětinásobně větší. Takže uvidíme, jak to nakonec celé dopadne, přátelé. Podíváme se ještě více na východ. Afgánské zdravotnictví je ohroženo, tak to nás asi nikoho moc nepřekvapí. Zemi totiž chybí zahraniční pomoc, lékaři a tak dále. No tak by tam utekli po 20 letech. Trvalá svoboda, ne? tomu říkali, jak zpráskaní psy jsme otuť zdrhli a nechali jsme v tom, ty Afgánce. A Taliban tam má většinu, vymítil tam opium prakticky na nějakých 5%, pokud jsou mé informace správné a tak dále. To znamená, tohle je bohužel smůla to, že co oči nevidí, to srdce nebolí a tady jsme totálně selhali v nějaké zahraniční spolupráci a podobně. A ještě teda navíc jsme tam nechali ty lidi, kteří teď jsou považováni za zrádce, a jsou třeba stříleni, nebo je na nich házeno kamení a tak dále. Tak to prostě bohužel je přátelé. Koukneme se na špatnou náladu Německu. Špatná nálada německých spotřebitelů a jejich výdaje. Je to vlastně takový příběh o dvou krizích, to znamená, my tam vidíme. Že je tam realitní krize obrovská, že i ve stavebnictví je logicky propad 80%, a s tím je spojený ten nákupní košík, o kterém tady hovoříme. Mě tady jeden pán napsal, že třeba pro něj je propad toho nákupního košíku za 2,5 roku nebo za tři roky o 60%, protože je senior. To navýšení proti inflaci bylo minimální, když tady se pořád tvrdilo, jak seniorům se to vyrovnalo, vlastně nejvíce ze všech. No tak toť otázka, já si to teda rozhodně nemyslím. A samozřejmě, že každý z nás to vnímá jinak a každého se to jiným způsobem dotklo. A v tom Německu na tohle to nejsou úplně zvyklí. I to je důvod, proč je tam obrovský nárůst alternativy pro Německo, proč tam alternativa pro Německo vítězí poměrně přesvědčivě v těch úvozovkách komunálních volbách nebo v těch místních sněmů zemských. A pokud budou předčasné volby, jakože to na to v Německu vypadá ještě letos, tak budeme svědky toho, že Alternativa pro Německo také může vyhrát ty parlamentní volby a nebo skončit druhá za CDU, CSU. A to bude velmi zajímavé, teda, protože pak jsem zvědavý, jak ten kabinet se tam bude skládat. To bude opravdu... Opravdu to bude zajímavé to sledovat, přátelé. A bohužel, já to tady říkám každý den, ale na tom se nic nemění. My máme vázanou ekonomiku na Německo. Když se nedaří Německu, automaticky se nedaří České republice. Spojená nádoba, pupeční šňůra. Rusko chce vyvlastnit klíčové průmyslové podniky. Tak tomu se vůbec nedivím, to je přece záležitost, kterou řeší i Česká republika. Dáme si jeden příklad za všechny, který je na snadě a to je ČES a stejně tak k tomu bude přistupovat Rusko. A jde teda o tři podniky spadající do holdingu. Čeliabinský elektrometallu, vidíte to, ani to nepřečtu, metalurgické závody samozřejmě. Takže to bude ještě opravdu jako zajímavé, jak tohle to tam dopadne každopádně a co se budeme přátelé povídat ohledně toho, co je nám tady tvrzeno, jak to Rusko je na kolenou, jak ekonomicky je zničené, jak vsadilo na jednu kartu. A tady posloucháme dva roky. Realita je taková, že ten propad nejvíce je cítit v Evropě, v Evropské unii. A pak dlouho nic. Pak dejme tomu ta Velká Británie jo, a Spojené státy americké samozřejmě se s tím časem svezou taky, protože mají vázaný obchod i na nás, ale jim jde o to, já to tady říkám celou dobu, to se vůbec nezměnilo. Naopak, je to ještě horší. Američané nechtějí teď, aby Evropa nějak zvlášť prosperovala. Naopak, jako, protože když tady třeba Velká Británie, která odešla z Evropské unie, navázala bilaterální vztahy okamžitě s Čínou, což jsme viděli v přímém přenosu, když tam si Jinping přijel, tak ho tam vítali jako krále. Jel v tom kočáře, tenkrát s královnou, to je obrovská podsta. Tak to neudělali jen tak pro nic za nic, to samozřejmě měl nějaký důvod. A to samé mají s Indií. A s tou Indií bych dokonce řekl ještě více než s Čínou. Jo, tak ono, ono to vypadá nějak, ale potom ta realita, už přátelé známe, je úplně jiná. Tohle je spíš takový vtipný a nepřekvapující, a je to u nás. Necelá stovka za půl roku. Češi se zatím na seznam ochotných k výcviku příliš nehrnou. Ano, to je ten program, který vlastně běží už 6 měsíců. Je to takzvaný do, nebo takzvané dobrovolné předurčení, jo, to má takový hezký název a jak vidíme, tak o to vůbec není zájem. Čím to asi bude, přátelé? Ono, jestli se jako nechce moc lidem krvácet za cizí zájmy například, že by lidé také prozřeli, já jsem tady asi stmavnul nějak, a nevím proč, omlouvám se přátelé, nevím, nevím co se zase děje, já jsem nějaký šotek. Tak, dáme ještě něco, tohle to je důležité přátelé. Zastavte operaci v Rafáhu, vyzývá Čína Izrael. Když jsme u té Číny, tak tohle to je důležitá věc, protože na tom hraničním přechodu jsou nadspáni a teď už to jsou opravdu ne stovky tisíc, ale přes milion lidí. A pokud tam Izrael zautočí takovým způsobem, jako jsme to viděli v té severní části a v gaze, no, tak jako potěžkoště, tak to tady máme humanitární krizi jako blázen. Ale prý je to v pohodě, říká například náš premiér Pětr Fialovič. Když se kácí les, padají třísky, to je ale bylo by fajn, abyste se podívali ve vládě reálně na to, co se tam děje, jakým způsobem tam probíhá genocida těch obyvatel, protože to opravdu nemá obdoby a hlavně to nemá ospravedlnění. Jo? nehledě na to, že pořád ještě Hamás drží, a já teď nevím přesně, z té 133 nebo 135 nebo 160, to není podstatné, podstatné je, že prostě drží ty rukojmí, Vemte si, že je drží od 7. října, no to je naprosto šílený a jak si tady se Benjamin Netanyahu pořád tváří, že nejdůležitější je tam vyčistit celou gazu, ne, nejdůležitější je dostat zpátky ty zajatce a uklidnit tu veřejnost, protože tam jsou teda velmi naštvaní a nejsou naklonění tomu, co Benjamin Netanyahu a jeho extremistická vláda v čele s dvěma partajemi, které jsou opravdu ultrakonzervativní, tak co tam dělají. Přátelé, já vám přeji, ať máte krásný zbytek večera. Dneska ve 20.05 si nezapomeňte zapnout svobodné slovo. Máme pořád svobodný signál Vojte a Vaška. Moc se na vás těšíme, přátelé.